Dobrý den. Dobrý den. Všechno nejlepší k svátku. Ale dneska není Karla. Ale 4. Já se z vás pominu. Já jsem Jan Hus. Nejsi, jenom se jmenuješ Jan. Ale narodil jsem se v Husinci. Ale prostě jsi jenom Jan a ne Hus. Ty jsi Jan. Ale Jan Hus se narodil v Husinci. Já si s tebe pičnu. Pepíku, nezbírej to. Ze země se nic nezbírá. Pepíčku, ze země se nic nezbírá. Ze země se nic nezbírá, nerozumíš mi? Pomoc, Pepíčku, pomoc mi ze země. Ze země se nic nezbírá. Pepíčku, pomož. Ahoj, tatínku, my jsme si učili násobilku. Jo. Tak víš co, já tě vyzkouším. Když ti dám 2x2 zajíčků, kolik jich budeš mít? 5. Když ti dám 2x2 jablíček, kolik jich budeš mít? 4. No vidíš, a když ti dám 2x2 zajíčků, tak budeš jich mít kolik? 5. A proč? No, protože už jednoho doma mám. Aha. Kukačko, zakoukej mi, kolik mi ještě zbývá let. Proč tak má? Tak i za úkol jste měli napsat 1000 slov. Tak, Pepíčku, ukaž mi svůj sešit. Rafaelo. Proč Rafaelo? To je pouze jedno slovo. Vy nevíte, že Rafaelo více než 1000 slov? To je teda. Hele, víš, proč blondýnka piští u počítače? Ty jo, to moc nevím teda. Chceš poradit? Jo. Protože si bojí myši. Dobré. Tak, no. Tak tahle písnička je od Johny Mačeta a jmenuje se to Spasitelé. A on má docela hezké písničky, potom to má ještě se zblázní zpátky do školy a takhle. Rozhodně se na to podívejte a ještě co asi bude rozebíraný téma, tak je asi to, jak jsme na ty vtipy došli s tou blondýnou, že? To je takový časopis, který vám nebudeme říkat, protože byste mohli opakovat. Že? A rozhodně teď zanechejte po sobě like a nezanechávejte prosím po sobě dislike. Prosím, ale jako není to nutné. Dejte, co se vám líbí. Ale spíš chceme ten like, to ví asi každý. Takže A mohli jste vidět našeho Jana Husa. Tak to je asi pro naše konec. A loučíme se s vámi. A těšíme se na vás při druhém díle. Naschle.